These people left their homes and departed for the other side of the world. They were looking for freedom, safety, and wanted to fulfill themselves. They started from scratch, and it was not easy. We were very poor, Pemberley, and sometimes nothing to eating, only bread. But they did not give up and managed to succeed. They've become successful entrepreneurs. V tomto okamžiku jsem největším dovozcem českého sudového piva do Austrálie. Scientists. Na svém kontě mám asi 1200 patentů a teďka nakonec jsem nominován na Nobel Prize. Artists. Když přišlo ocenění, neváhal jsem se do toho vrhnout naplno se vší vervou a entuziasmem. Travelers. V těchto dnech slavím 2 roky na cestě a tady v Sydney jsem už 7. měsíc. Adventurers. Tady vyloženě šlo o život, protože kdybych loď dostal pod kontrolu, tak samozřejmě by ztroskotala daleko od břehu. Centrální Austrálie nás chytla nenadála a silná písečná bouře, kde se naše viditelnost snížila na 40 cm. Byli jsme rádi, když jsme těch posledních 50 km urazili. Australian Dream. Stories of people whom Australia helped to make their dreams come true.